Takže ahoj, já jsem si ho, vítám z tohohle videa. Dneska to bude video z Minecraftu ze serveru Game Team, myslím, a zahrajem si Annihilation, je? A dneska jsem tu sama, nemám tady nějakého hosta, takže dobrý. Připojíme se do nějakého už probíhajícího, protože to začátku to vždycky nemám. To je do Free Islandu. Možná. Pokud nerada hraju za jiný tým než zelený. Jo, jsem zelených. Yes. Dobře, tak to vyšlo. Tak díky. Čemu boty, krompáč. Měj se brát boty. Obrana. Ostrost odrážení, tak to se bude někdy hodit. Na 99,9% to bude i hodit možná. Možná, jo? Ze začátku se naběhneme, aby jsme nebyli úplně tak nějak poslední. Protože já jsem nerada poslední. Protože my vlastně jsme poslední. Ne, budu jsme poslední. Takže si naběhne. Blue má 53. Ale oni jsou určitě na diamanty. Nebo že by ne? Fáze 5. To bude asi rychlá hra. A ne, jako ono to chvilku trvá, jo. Samozřejmě to chvilku trvá, ale jakože, že jsme v páté fázi, to jsem fakt nevěděla. Že hned bude jakože takhle že hned přestoupíme na tu pátou. Se musím skrčit, aby mě nějakou neviděli. Sakra, oni jsou tam. Že? Ne. Jedno. Dobrý, jedno stačí. Tak to jsem fakt netušila, že mu tam bude stát, takže to se mi trochu nevyvedlo. Ale počkat. Ale poškozuju červený, takže jsme jakože celkem nějak zachráněni. No, moc ne sice, ale i to se počítá. Oh damn! Nerozbitnost, no tak to mi fakt neprát. Počkej, to jsme nebyli, to se mě provokuje s kovadlinou. Asi někdo provokuje s kovadlinou, zase někdo byl. Zase někoho trošku hrábilo. Nic dobrýho nevidím. Ne, já žádný bloky nechci, jestli mě házíš bloky. Já vůbec nevím, jestli tam nejsou červený, protože jestli jo, tak jsem pěkně v háji. Omlouvám se za zvuk, prostě nemám ještě mikrofon. Dneska jsem ho zrovna objednávala, takže doufám, že ten zvuk bude aspoň malinko lepší. Ty kokos, to jsem se jako... Sakra, oni mají damage, no tak to je v háji. Že jo? Co? 3krát? Ne, přitěžení, dobrý. Jsem myslela, že má to, jak tam píšu to damage, tak se vždycky leknu, že dostal lektvar jako damage. Je rychlejc. Máte už víc. No vy chápete. Měl by mi ten mikrofon přijít v úterý, nebo ve středu, 26, 27, nějak, tak. Takže čekejte video, jestli mi ten mikrofon půjde. Jestli ne, tak se naštvu. Protože prostě... Koho by to nenaštvalo, že? No tak. Jsem jako... Jedno to vykašlu, nebo jako... Nepolezu přece. Spadnu někam a jdu v háji. Nechápu, proč si ty lidi nenabíhají. Jako já nerada nabíhám, to jako jo, ale když už, tak prostě
když je ten konec, tak oni jak magoři hlídají ten Nexus. Ale já myslím, že je hodně lepší, když na tebe třeba nabíhá jste v modrém týmu a jediný ten. A Johaj. Dram! Tam nebudu ani minutu. Jop. Mě krásně zničil. Mě pěkně vypůl. Já potřebuji ještě kousek těch diamantů, ale když na to jakože nějak nechce. Musíte ho zabít. A tam nebudu jak hovado čekat. Se ti to nevydařilo nějak. Jsem podělaná až za ušima. 54 plus 4. Ne, to je 58, já potřebuji ještě pár. Nebo já nevím, kolik jsem jich. O do prkaky. Můžu si poprvé hezky v vodě. Ne, to fakt dobrý, já už se lekla. Mě už mám trefilo. Nebudeme kamarádi. Ne, ticho! Já nevím, jestli to slyšíte, ale štěká venku pes, takže prostě... Chvilka ticha. No tak, co si moc myslím. Ale chvilku budu čekat, protože přišli asi rodiče, takže bude chvilku jakože hodně štěkat. Ale pak by měla přestat, takže... Jestli nepřestane, tak ji půjdu zastřelit. Ne, to ne. Jsem samozřejmě srandu. Nejde sem. Oh my god, on si dělal lektvary. Dání. Já už bych měla, ne? Ještě jedný si dám radši. Prosím. Bože. Pane Bože, za co? Je tam skočit. Kdo to tady jak blbeček poničil? Jo, máme dokonce 12, takže z toho se rovnou udělám meč. Jestli mi vyjde nerozbitnost, tak se asi rozbiju. Protože tady se enchantuje tak, že vezmete prostě nějaký blok, který jakože má hodně těch šancí. A ne, to se nechtěl. Odrážení, no to si ze mě děláš se. To vlastně můžu vzít. I s kovadlinou. Je? Ne, to je smrát. Tady není kovadlina, co už. Tady občas jsou kovadliny, ale nemůžu najít. No jako já nebudu. Kovadlinu, please, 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 please. Boha. Tak to je jak.
Jaký blbec. Vyhodím. Tohle třeba. Druhý to spláchne se. Znáte to? Prostě krompáč, ne? Tak když už nevíš prostě, tak... On má všechno? Nemá, potřebuje diamanty jako. Já jich mám málo, takže ne. Ne jako málo, jich nemám, že jo, ale chápete mě. Nedám. Moje. Obrana, no tak ale pak bude k něčemu. Já jsem tak blbá, já jsem si nepamatovala. Jestli mi teď zazvoní, tak zavu. Díky. Je to takováhle, protože... Jak se jmenuje? Jak se jmenuješ? Play YouTube. No, tam se jeden. Tohle se mi stačí totiž. To je tak, když moc myslím. Já to zničím. Jak to hraje? To je písnička. Fakt písnička robu. Jo, jasně, já bych si vlastně mohla už dát toho. Fishermana. 3 více ore přitažení, no tak to mi celkem nezajímá. Tak slyším, jak já mám takový pokoj, jakože. No, tak logicky, že mám pokoj, no. A máma má, jakože rodiče mají vedle hned ten pokoj. Já slyším, jak mi tam chodí, úplně mě to depta. Já vždycky chci zapít. Ne? To nechci, když budu to chodit ten ne. Nechoďte tam. Prosím. Zničte někoho prostě nechci zplatit, jo, fakt. Diamanty klidně, protože jako... Já nebo to. Já mám zpomalení. Ale já ty diamanty... Já potřebuju 3-4 bloky diamantový. Ježiš, to zase bude utrata. No, stejně si půjdu za chvilku nakopat, takže než je něco jakože si něco vezmu, ale stejně mi to prostě hrozně štve. Že ty diamantové bloky ti dají někdy kravinu, někdy dají něco dobrýho, ale prostě stejně. Ach jo. Občas mi přijde, že smaragdové bloky mi dají lepší věc, jak ty diamantové. A to smaragd má 2 šance a ty máš 3. Takže
Tak jako... Ne! Ach jo. Ty kráso, všechno to seber. Ty starč. Není něco v peci. Nesnáším lidi, kteří kradou. Já to dělám taky, protože mě lidi kradou taky věci, takže to dělám taky, ale prostě to ničej, nebo někoho zabili, nebo... Ne. Tak to je nejvíc. Já potřebuju, co jsem to chtěla. Jo, chtěla jsem enchant. Tahle postavička má takovou nevýhodu, že vypadá, že je slabá. Že se lidi nebojí. Upřímně já se bojím úplně každý postavičky, ale to vypadá trošku taková normální. Možná, že bych mohla i dneska přežít. Zabil mě? Jo, vlastně, když jsem šla na Nexus, tak mě zabil. Co tam koukáš? No tam je, nebo si. Tam nikdo není, tak nestráš. Co potřebuji levit? Luky a šípy si já nedělám, protože ve střílení se trefím maximálně do bloku, do lidí já se nedokážu trefit. To je 30 potřebuji. Tady je hodně rychle přibývá XP. 30, to nestačí. To vám dám do druhé. Dejte si s tím, co chcete. Obrana 2. To jsem si vždycky přála. Obrana 3, no tak to už je lepší. Mám jenom 2x3, 2x2. Jsem celkem taková, jakože jde slabá. Mně přijde, že když hlídám, tak nikdo nepřijde. Ale stačí si dojít pro jídlo a okamžitě nám začne ničit Nexus. Nechápu, nevím, neřeším. Hele, už teďkom bude 7. fáze a my máme nejlepší Nexus, takže budou na... Teďkom budou na... Nebo budou? Budou nejspíš na modrý nebo na červený a pak budou po nich. A nechci nic říkat, protože... Znáte to vždycky, že všichni říkají, sami se ničí, takže to je poslední fáze. Ta může být dlouhá jak chce. No vlastně nemůže, když on se ten Nexus začne ničit sám. No proč se ničí? Já nechci, aby se ničil. Pomalé kopání, no tak to mi je klíčko. Odrážení. Hele, já si udělám nový meč. Tenhle je pěkně na prd. Yes. To se určitě někdo dělá, to je. Šmejdi. Oni to jsou nějak tak trošku blbečci. A nezničili nám. Nebo jsme si nevšimli, že by nám něco zničili. To uvidím na záznamu. Proč nemůžu nic ničit? Jo, konečně něco dobrýho. Aspoň trošku dobrýho. Ale chci sílu ohně, s touto umím trošku. S žádným mečem jsem se neumím, ale síla ohně je trošku dobrá aspoň.
rozdíl nějaký. Takže když tady budu skákat na někoho, tak mě na 100% zabijou. Rolničky, prdlačky. Cože? Čert, aha. Tak to je nejvíc jméno. Ale furt máme zatím nejvíc. Ty kráso, ostrost. Ostrost, děkuju. Takže když... Aha, to je dobrý. Ostrost 3, ostrost 3. Takže bych vlastně, když vezmu, kolik potřebuji na to? 20 lapis bloky. Ty kráso, tak to je jiný. Radši ten lapis, protože emeraldy stěží pěkně pomohou. 25. Vím, že jeden blok byl 6. Kráso, tolik bloků. Ježmarja, to ani není možné. Kolik já to potřebuji? Já nevím, prostě to nějak odhadnu. Ničí červený, dobrý. Tohle se potřebuje. Ty kráso, no tak to je pěkně v háji. Kdo je zničil? Hlavně to jsme my, prosím. Ještě kousek. Už zase pes štěká. Boha, nemůžeš chvilku neštěkat. Dobrý, mám je. Pam, pam, pam. Tak si nechci. Jsme možná byli i my. Tak mi všichni začnou dohodnout. Ostrost 3. Spojím si tyhle dva meče. S ostrostí 3. Yeah. Ježiš, já jsem chtěla najít to v poutu. A můžu to spojit i s odrážením. Logicky. No. To je celkem dobrý. Můžu spojit i třeba železný meč s diamantovým. To já chci to ležet. A to podle mě ani nebude. Oh damn! Tak bychom trochu vyhráli. Počkej, já si chci někoho ještě zabít. Tady nikdo neběhá. Se jako fakt nemůžu nikoho zabít? Tak to je teda trochu jinak. Jo! Tak jsme vyhráli. Vyhráli jsme, no. Tak tohle bude pro... Tohle bude pro tohle video všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Můžete dávat lajky, dislajky, komentáře. Můžete odebírat, sdílet a všechno takový. Já se s váma loučím a už dalšího videa. Ahoj!